Je to čistě jenom o penězích, nebo tam vstupují jiný faktory, jako třeba tvrdý obálky, počet výtisků? Ne, to nikomu nezajímá. Ahoj, já jsem Artemian a aktuálně na HitHitu s projektem Strangers vydávám novou knížku Kot Mítina. Jelikož vydávání knih a knižní svět jako takovej vyvolává u čtenářů i spisovatelů hrozně moc otázek, tak jsem si dneska přizval k rozhovoru redaktora fragmentu Vojtěcha Záleskýho. mi Mimo jiné taky dal šanci právě knize Míky, na kterou vydávám. Takže já ti vítám a jsem rád, že se za náma přijel. Jo, super, děkuji za pozvání. Doufám, že se tady někdo dozví něco zajímavého a hlavně o Míkyně, jestli řekneme, jak to super vešlapalo. První otázka, kterou tady mám jako připravenou, tak se hodně týká toho, co si myslím, že zajímá jako úplně každýho, jak mm -hmm. čtenáře, tak spisovatele, potenciální spisovatele. A je to vlastně to, kolik rukopisů vám měsíčně, ročně chodí do, do nakladatelství a kolik z nich vlastně ve chvíli, kdy si je čtete a hodnotíte, tak má šanci jako na vydání nebo se reálně vydají? To je zajímavá otázka. Rád bych řekl, že to je velké množství <laughs> rukopisů, který přijmem, ale za měsíc ročně to jsou stovky. Mm. Určitě stovky rukopisů, tam se dostaneme. Z textových rukopisů kolik se podaří vydat? jeden. <laughs> jeden, dva. Konkurence je obrovská. No. Chodí k nám spoustu dokopisů. Jsou to teda hlavně začínající autoři, protože my ve Fragmentu spolupracujeme hlavně se začínajícím autorem. Aha. Jsou prostě spisovatele, který teprv mají rozepsanou první knížku nebo mají za sebou první knížku. Je to jejich nějaký nedávný projekt. Jsou často mladí, kolem 18-20 let, tomu. Takže často rukopis, který k nám pošlou, tak je vlastně řekněme, první pokus o nějaký literárně vyjádření čehosi, ať už je to fantazi, nebo ať už je to nějaký kontempo, nebo cokoliv, co se k nám hodí. Takže tahle ta začátečnická zkušenost sebou nese plody takový, jaký to sebou nese. A bohužel v 99% jsou ty plody natolik ještě nevyzrálí a neopracovaný, že je nemůžeme vydat. Jasně. No, ale zase na druhou stranu, když už se podaří ten jeden nebo dva ty kusy přijmout, tak si myslím, že na nich zase necháváme velké množství práce, což si nakonec asi řekneme, jak probíhala spolupráce na kódu Mítina, která byla super. To si myslím, že i můžu potvrdit. Dobře, ono totiž spousta lidí, že ho má pocit, že pošle o knížku, anebo, hmm. nebo že se k vám že dostane nějaký malý množství knih, který vy prostě velice důkladně pročtete. A následně posoudíte, ale já teda si předpokládám, že ta realita bude spíš taková, že že se vezme nějaká část toho rukopisu a řekne se ne, protože co si někde zaslech, tak vy to děláváte shodně ve volným čase, že? Asi. No ne, je to samozřejmě, je to součást naší redakční tak. práce, posuzovat rukopisy, je to bez pochyby, to nakolik když se k tomu dostaneme, <laughs> třeba i o tom volným čase, to je druhá věc, ale rozhodně to patří k redaktorské práci, uh -huh. eh, rozhodně se snažíme posuzovat, co samozřejmě, co největším množství, ale není to tak, že bychom prostě pročítali každou knížku celou. Uhum. To se ani v tom objemu redaktorské práce nedá stihnout. Takže jsme schopni posoudit rukopis, i když se to třeba blbě poslouchá, tak podle první strany, podle první půl stran. už se jako dá říct, jestli má smysl ten rukopis číst. Ale zase i to velký procento odmítnutí, ale je spojený taky s tím, že jak jsou to začínající autoři a jak prostě netuší, jak funguje. Literární biznis, což samozřejmě nemůžeme nikomu vyčítat, ale jejich vlastně nabídka rukopisů je taková začátečnická v uvozovkách logicky, to protože jako, máme sice napsaný, jaký propozice má ten rukopis mít na našich webovkách, každý nakladatel to na webovkách má napsaný, ale třeba, jak ještě jim chybí nějaká zkušenost nebo nějaký vhled, tak se třeba ani nezjistí, že k nám posílají rukopis, který se k nám nehodí do no. plánu, posílají k nám něco, co nevydáváme, například. Takže když nám někdo pošle nějaký horor, tak bohužel my horory, hororům se nevěnujeme. Takže i když by to bylo třeba hezky napsaný, tak to nikdo z nás ani nečte, protože to nemá smysl. Uh -huh. Takže bychom stejně odkázali někam jinam. Častokrát nám prostě posílají rukopisy bez nějakého průvodního dopisu. Bez nějakého představení. Třeba vážená redakce nebo vážený dobrý den, pane redaktor, například třeba chybí. Jsou nám schopní poslat rukopis, jenom posílám rukopis, v tomhle, Bom. takhle vypadá, je rovnou, rovnou, se může vydat. Prosím toho, ano. Jsou tam vlastní, mám tam vlastní ilustrace, je to první, první díl sedmidílné ságy, ano. který má 500 stránek. 10 tisíc kusů se <laughs> To se stává, ano. Tak, to si otevřu, no, ale v drtivý většině případů tohle nemá smysl ani číst. A neznamená to, že bychom chtěli urážit, urážit spisovatele, nebo se k tomu stavit nějak s nějakým despektem, no to jako to vůbec ne. Hmm. Ale ze zkušeností už se dá říct, že na tom rukopisu prostě už. To nebude. Z toho bude. Z té absence průvodního dopisu nebo už z gramatických chyb v oslovení se dá jako pochopit, že samotný text asi nebude. Tak on Tou cestou projde že asi každý, že? A potřebuje potom slyšet pár těch slov, jako toho, že to prostě ještě není úplně připravený. Jasně, já když jsem vydával jako Diablo zlato s Lukášem, nakonec padla o tom tady řeč. Pracovali jsme na tom devět let v první verzi jsme si mysleli, že prostě změní svět literatury, že Městě. koukali jsme na Californication, že jo? na Henka Moodyho a mysleli a. jsme si, že se budeme válet na pláži v Kalifornii a bude to pohoda. Jsem, no, nebyla, no. Já jsem první rukopis napsal třeba před deseti lety, podle mě, nebo ve A taky jsem měl ten pocit, že jako vydávám vlastně novýho pána prstenu, tím pádem už to bude zfilmovaný, už mám vybraný herce. Jo, jo, jo. Každý čeká na to. To je důležitý, hlavně mít vybraný herce, a no, a no. Pro adaptaci adot, na Netflixu. No? A to mě mimochodem vede docela hned do té druhé otázky, kterou jsem měl připravenou. Protože spousta lidí řeší série a obecně, hmm. obecně pokračování, protože máme prostě podvědomě rádi, že jo, delší věci, ve kterých se můžeme investovat. A ta otázka plyne na to, kolik kusů zhruba musí autor prodat ve své knize, aby se bylo řekněme zaručený pokračování, aby prostě mohl počítat s tím, že vůbec má smysl ten díl hmm. prostě psát. To zaručené pokračování, to je, to je těžká otázka. Tak rád bych ji garantoval. No, Záleží, jaké je výše nákladu mm -hmm. té dané knížky u toho daného nakladatele. Když vezmeme nějaký ukázkový příklad, tomu, když se vrátí tisíc kusů té knížky, tak když se prodá za půlkou, kolem 600-700 kusů, tak už je to fajn. Jasně a už to má hodně dobře našlapnuto k tomu, abychom zvažovali druhý díl, který by, třeba bylo taky zase tisíc kusů. Pokud to bude víc, tak samozřejmě se to zvyšuje podle toho, jaký je náklad, ale když už, je to, když už se prodá více jak polovina, tak už je to velice dobrý. ono se není úplně jednoduchý prodat jako třeba 500-600 knih, v té konkurenci, která teď momentálně je. Rozhodně, český literární trh je, je každou chvíli vychází mraky knížek, takže pokud jako tvoje knižka nezaujme hnedka v té fázi, kdy vyjde, třeba v následující měsíci, tak už je pak třeba téměř velice obtížný zaujmout někoho dalšího, protože ten další měsíc už se na čtenáře navalí další stovky, ale tisíce knížek, mezi kterými si můžeme vybrat. Takže pak zaujím, někoho, kdo to propás a kdo teďka má na, na čtecím listu dalších sto, sto, knížek a neví, co si má koupit dřív. Taky proto se snažíme podvědomě cílit na ty série, protože ho aspoň udržíme že po nějakou dobu ta série, ta, ta má výhodu v tom, že takhle ty fantazáci na to jsou zvyklí. Mm -hmm. jo, já taky, taky, taky mám rád, co jako miluju fantazi, mám rád Tolkiena, Sandersna, Eriksna a to prostě vydávají ty, ty velké ságy. Jsme na to všichni zvyklí. Ale masa čtenářů, kteří jsou potřeba proto, protože nakladatel samozřejmě chce oslavit co nejširší pole čtenářů, který si tu knížku koupí, takže to nechce, schválně to nechce limitovat na, nějaký omezený, na nějakou omezenou cílovku, takže se to snažíme nabídnout co nejširšímu množství lidí. A ty drtivá většina obyčejného čtenáře, který je má i třeba rád fantazi, ale to tak zažrané jako mm. my dva, nebo jako normální fantazáci, tak ho ta série může třeba odradit. Jasně. Uvidí na tom, je, ta med, je tam, je jednička, ty tak to já si počkám, mm. až vyjde celá série, protože co kdyby náhodou nevyšla, to se velice často stává, takže jsou opatrný. Proto se třeba jsme opatrní i dávat číslovky na, na, ty knížky na část jedna, část dvě. To si pamatuju na tuhle diskuzi. <laughs> Protože to, to, prostě tomu čtenáři naznačí, že ještě přichází něco dalšího. Že to ještě bude. No. A že radši si počká, až to vyjde celý. Mm. A to se může spoznit zase příliš od čtenáře, který by si ten první díl koupil, kdyby o tom nevěděl. Hop. U těch druhých dílů naopak to bývá tak, že když po dlouhé době nabízíš druhý díl něčeho, co už vyšlo, tak ten čtenář se zase řekne, no já si radši přečtu nejdřív ten první, abych věděl, o co tam jde v té druhé. A zase podpoří prodej toho prvního, ale už si nemusí koupit ten druhý, Takže to je taky taková zvláštnost, proto se snažíme spíš cílit na knížky, které jsou uzavřené, které mají ten děj uzavřenější, aby čtenář dostal ten čtenářský zážitek, který dostat má. Ale zároveň, aby tam byla nějaká skulina, hmm. kdyby se podařilo tam Já jsem to vlastně někde četl, když jsem, když jsem se zabýval jako sériem, jako trilogiem a většinou, hmm. tak vlastně i lidi v zahraničí říkali, že vlastně je dobrý si tu trilogii jako rozplánovat dopředu, ale zároveň je dobrý tu jedničku napsat tak, aby když třeba nebude úspěšná, hmm. tak aby ten čtenář odcházel s jako dobrým pocitem. Je to že tak, to no. stačilo jako fúzovka. Není to nic proti ničemu, připravuješ si vlastně knížku, která může být součástí něčeho většího hmm. a kdyby náhodou tak prostě jsi připravený na to. to je dobrý být připravený na to, že se to povede Jasný, a je dobrý být taky ne. připravený na to, když se to nepovede. Takže aspoň ty lidi mají nějaký uzavřený příběh, na který si můžou těšit. Já pak ty vlastně i na jednu chápu, ačkoliv jako spisovatel bych byl ne, rád, kdyby to nedělali, hmm. protože vlastně známe, že je ze světa spoustu sérií, které jsou velké, ale ty autoři je nikdy nedokončili a ani třeba nemají v plánu. A to samozřejmě je frustrující, že jo, protože hmm člověk ví, že by ještě měla být jedna nebo dvě knížky, ale už je nedostane. Hmm. Že pak chápu určitou averzi vůči tomu, jako počkat si, jestli vlastně vyjde druhá. Ale tím no, chvíle, pak zvyklej, si zvykli, že jsi tou negativní zkušeností a řekneš si právě přesně to, počkám si. Uvidíme, co z toho bude, nevíme, nemáme no, garantovaný, vlastně. kolik těch knížek bude, jestli se vůbec je podaří vydat. Tak... A pak jsme vlastně jako ve spirále, že, že ten člověk třeba řekne, je chyba, že jste nevydali další díl, že no, je to... nekoupil. takže... Je to začarovaný Prosím, kupujte si první knížky, co <laughs> to mám říct. Prostě. <laughs> no, takže tak. Ale se mi to dostává zase dál, uh, protože teď konžel se i měnil nějak DPH na knížky obecně mm -hmm. a že spousta lidí taky se ptá a řeší to. Uh, nemusí říkat konkrétní čísla, ale kdyby s námi naznačil, kolik třeba vydá, kolik, kolik stojí vlastně kompletní vydání knížky a kolik třeba je potřeba prodat, aby se to vlastně nakladateli už vyplatilo. Teď jsme říkali, že třeba 600 výtisků ze tisíce rovná se chceme prostě pokračovat v sérii, ale kdyby se vůči ceně jako nákladům celý té knížky řeklo, kolik třeba by se mělo prodat, aby už nakladatel si řekl, jsme aspoň na nule, jsme nad nulou, Teď už se nám to prostě vyplatilo. Dokážeme zaplatit všechny lidi. No přes tu půlku už to většinou znamená, že se titul zaplatil. Mm -hmm. To znamená, že ty náklady se vrátily zpátky a už ten titul vydělává peníze navíc, ať už to jsou jednotky tisíců, desítky tisíců, to je prakticky už. Samozřejmě, když to jsou desítky, tak je to lepší. Mm -hmm. Ale každopádně už je téměř, garant, nebo stoprocentně garantovaný, že ten titul už se zaplatil. Mm -hmm. Čili tam už vlastně vzniká nakladatel jenom ten zisk. A pak už záleží samozřejmě na něm, co považuje za ten dobrý zisk, aby do toho pokračování třeba investoval víc peněz, anebo co pro ně znamená ještě menší zisk. Počkáme, jak se to bude vyvíjet dál a kdy případně podpořit jako, jako ten další díl. Takže už jenom tímhle s tím, když vám když nakladatel schválí druhý díl, tak už to většinou znamená, že ten první se prodal mm -hmm. a že to má smysl schvalovat dál. To už je jako výhra sama o sobě. Jasně. Je to prostě loterie občas. <laughs> je to knižní trh je občas nepřed, jako nepředvídatelný no. a věci, o kterých si myslíme, že fungují, mm -hmm. tak najednou nefungují a říkáme si, tě, jak je možný, že ty předchozí knížky tohle zafungovalo když to děláme podobně, má to stejnou obálku, i font je, je, jiný font, je no, to obálkou, je to, nevíme, čím to může být způsobený, no? je, to, je, to, je to, loterie občas. Jasně, no. Ještě mě napadá s ohledem na ty série, jsme je řešili a, a, s ohledem na to, kolik vám lidí posílá různé rukopisy. Hmm. Je tam nějaký, dá se nějak vypozorovat třeba, jestli vám chodí víc jako stand alone knížek nebo vložně sériovek a je tam třeba rozdíl mezi tím, jestli to začínající nebo už zavedený autor? Nebo je to prostě taky jako magie trochu? A specificky, specificky nás oslovují hlavně ty začínající autoři, mm. jak už jsem o tom tady mluvil. A jelikož se věnujeme hlavně fantazi, Young Adult, teda děláme, děláme, knížky pro děti a dospívající, takže těm dospívajícím samozřejmě vyhovují knížky s označením Young Adult. A když píšou fantazi Young Adult, tak tam se tíhne k sérii, protože fantazie obecně se tíhne k sérii, už jsme na to všichni zvyklí. Standalone fantazie, dá se říct, Můžeme to generalizovat, že jich je méně uh -huh. než fantazi sérií. Naopak, když k nám píše někdo kontemporary, tak ty většinou fungují sami o sobě, tam se, tam se série neplánují, takže je to spojeno s tím, co ty autoři píšou, co nám posílají a zkoušejí většinou ty série. No. <laughs> Což už je pro nás takový limitující. Neříkám, že pro něho nakladatele ne, ale u nás specificky docela, jo, protože jak je to začínající autor, tak, tak vlastně si je. Dejme tomu, pracujeme v piplá mesie, když to Asi. řeknu takhle. Vyvíjí se, Takže vyvíjí se, pracujeme na nich, aby byli úspěšní, a u nás ta u nás ta dráha většinou začíná. Asi. Takže je těžký naplánovat třeba sérii pro někoho, kdo za sebou nemá vůbec nic, uhum. kdo ještě nemá žádné recenze, nikde, kde by se kolegové, kteří pomáhají při rozhodování o tom, jestli titul budeme brát nebo mohli podívat jak na tom titule, jak na tom je ten, jak je vlastně přijatý autor v nějaký komunitě, tak to tam chybí. Takže to většinou prostě záleží na tom, jak tomu věříme my nebo ne. A od toho se všechno odvíjí. No. Chápu. Je to pro nás občas <laughs> složitý se na tím zamyslet. Nebuď ne, tak ne, skleslé, jak všichni jsou vždycky skleslí z tohle těch rozhovorů, ale vlastně jako... jako musí, musíš někdo otevřít ty oči. Ne, je dobrý já, přece mě, mě znát mě systém, do kterého budeš. Mně se, se, na tom líbí, že vlastně se to pak člověk třeba i trochu dozví, protože samozřejmě, že my posíláme, snažíme se nějak prosadit a ukázat, že teda to naše jméno je to důležitý. Hmm. Ale ve finále člověk si neumí na začátku moc představit, kolik práce všude zatím je a z toho vyplývající vlastně jako rizik, který s tím plnou. Hmm. Ale uh, když už jsi říkal o tom rozhodování, který teď vím, že jsem tuto otázku jsem i pokládal na internetu a vracela se mi. Že vlastně lidi zajímá, kdo vlastně rozhoduje o tom, uh, jestli ta knížka vyjde nebo ne. Jestli jsi to ty jako redaktor, anebo mm -hmm. je to, jaký je ten proces vlastně. Jo. No já jsem ten první krok, mm -hmm. který je rozhodne, jestli vůbec má smysl se zabývat touhletou danou knížkou. Takže redaktor je ten člověk, který si hledá náměty všude možně z katalogů na internetu, z katalogů od zahraničních kolegů, od nějakých agentů, od nějakých scoutů. Takže to hledáme, to, co by se nám samozřejmě hodilo, to krásnou větičku, co by se nám hodilo do edičního plánu. Ano. <laughs> Takže to se snažíme najít. A to prostě zabírá drtivou většinu společně s redakcí už schválných titulů času redaktora. Ale ta, ta, to první to jsem já jako literární redaktor. Nade mnou jsou ještě další instance který posuzují z nějakých určitých hledisek, jestli ten můj námět má smysl nebo ne, v rámci koncepce nakladatelství a podobně. Takže tam já ten námět svůj přednáším se všema možnýma plusama, který to může mít. Tam se rozhoduje o tom, jestli to skutečně je přínosný do toho celkového koncepčního plánu nakladatelství a když jo, tak je zase na mě na redaktorovi, abych prostě komunikoval s tebou jako s autorem, Abychom si plácili, abychom už se domluvili na tom vlastně, jak to bude fungovat nebo nebude, jak to bude dál. ale ta, A první instance, dál. <laughs> ta první instance přesně tak. Ta první instance se vždycky. Já. Jasně. Ale jsou nade mnou, ještě jako kolegové, kteří mi můžou říct, že ten můj námět prostě má, je nějak, nějakým způsobem třeba rizikový, mm -hmm. nebo má nějaký ještě něco, co se jim třeba nezdá, na čemž to jako může taky krachnout. To se schápu, no? Jakby, protože jeden člověk, že čte, a ta, ale ta celková koncepce toho trhu jako takového asi spadá potom pod někoho dalšího zase a, a tak dále. No. Jo, nějaký okay, kolega, někdo, někdo, kdo třeba je z marketingu nebo kdo má nějaký analytik zkušený z obchodu, který v tom vidí jiný souvislosti, který já v tom jako redaktoru už třeba nevidím, tak jsou to pomocní hlasy vlastně k tomu, abychom dokázali ten titul posoudit tak ze široka, Dělá. ze všech možných ze všech možných úhlů, které třeba ani nespadají pod to, co by měl třeba vědět literární redaktor nebo jaké jaký jaký, jaký, všechny, jaký všechny, zkušenosti, prakticky by ten literární redaktor Mm. měl znát, protože ten samozřejmě nemůže znát všechno. Že? My no. jsme experti, nejsme analytici, <laughs> pracujeme hlavně s textem, takže no, pak potřebujeme, <laughs> ano, potřebujeme pak nějakého analytika, který nám to ještě dá do nějakých širších souvislostí, uh -huh. který, se kterými třeba my nepracujeme. Se k tomhle hodí otázka, o, jestli máš představu, vlastně, jak to teď aktuálně je s knižním trhem, jestli v posledních letech spíš jako stoupá nebo klesá, jestli, jestli knížky, o, jestli se nám spíš jako daří, nebo jestli, jestli spíš jdeme k nějaký záhubě nejdem v záhubě, <laughs> jsem to zaklepu to radši takhle. něžímu trhu se daří, no. Jak se, jak se samozřejmě s, s, inflací bojovalo se vším možným, tak se bojovalo i s kníčkama. Naštěstí, a zaklepu to znova, tak jsme národ čtenářů, tak. takže se můžeme opřít o to, že tady je velice silná čtenářská tradice, dědiná přes prostě generace našich příbuzných a našich předků a naštěstí si toho všichni držíme. Takže to si myslím, že je dobrý a budeme doufat, že se nestane nic, co by to nějakým způsobem, s nějakým způsobem ovlivnilo. Nakonec ta knížka je furt krásný dárek. Yeah. Je to jako něco, ně, to něco, něco navíc. Není to já nevím, mixér, který mi dával manželce nebo nějaká takováhle prostě praktická věc. Je to furt forma umění, kterou předáváš, která ještě za tu cenu, za kterou je, tak prostě je adekvátní. Mm -hmm a pořád to má tradici, když někomu dáváš knížku, takže to je něco navíc, že mu dáváš něco, něco lepšího, než kdyby nějakou praktickou zkušenost nebo nějakou, nějaký praktický přístroj. Pořád to je v nás hodněný, je to, že to je fajn. Je to čistě, když se bavíme jako o fyzické formě knížky, anebo do toho vstupuje i jako příchod audioknih a třeba e-knih? Audioknížky jsou teďka hodně populární, mm -hmm. jsou hodně na vzestupu, ale pořád audioknižní trh a trh s e jako není tak ohrožující, jak jsme si třeba o elektronických knižkách všichni mysleli, že to převálcuje tištěné knižky, tak to se ukazuje, že to tak není. Je to spíš jako přidaná hodnota k té samotný knižce. Mm. Pořád jako ten tištěný titul je, je ceněnější víc. A i je oblíbenější u čtenářů. Nakonec u spisovatelů taky, že jo? <laughs> jako nedivím se, no. Já je pravda, že jako poslední dobou, já jsem to třeba pozoroval na sebe, protože i ta otázka trošku vznikla, protože já jako zjišťuju, že můj trend je spíš ten, že se uchylu k audioknížkám, protože nejvíc času vlastně volného, který mám, tak mám v autě, anebo prostě třeba někde po cestě. A naučil jsem se prostě poslouchat audioknihy. Hmm. A právě proto vlastně mě je zajímalo, jestli jako k tomu jako nesměřujeme přirozeně, že že vlastně ustoupí trošku ty, ty tištěné knihy oproti těm ostatním. Určitě nějak trošku, jo, ale nemyslím si, že by to byl, hmm. že by to byl nějak závratný, že by to byl nějaký závratný čísla. Pořád, jak jsem řekl před chvilkou, ta audioknička, i ta elektronická tady bude nějaký, nějaký doplněk k tomu, hmm. k ty samotné tištěným knize. Já nemyslím si, že by se stalo teď promluvá ten analytik, <laughs> který absentuje, ale jako ze zkušenosti se jako dá říct, že zatím ten trend takový není. A já osobně si nemyslím, že se to snad ani nestane, že pořád je folby byta ta tištěná knižka. Já budu doufali, taky popravdě. <laughs> asi každý, kdo chce trochu no. Psát, jo, tak doufá, že se to úplně nestane. Uh, my jsme si tady povídali o tom procesu, který, který kterým prochází, řekněme, ten začínající český autor. A hmm. uh, je tam nějaký rozdíl oproti autorům, kteří jsou zahraničí, respektive ten proces toho přijetí té knihy asi bude jiný, že protože už to, ta knížka má nějaký zázemí, Jasně. ale je tam, je třeba tam to aspoň podobné, nebo je to úplně jinak? Při rozhodování, jestli ten titul no. vezmeme nebo ne. Ty je prostě, téměř diametrálně odlišný, no, toho, u toho zároveň, protože u té no, překladovky prostě máš jistotu, víš, co se kupuje. zhruba. Přečte, mm -hmm. ten rukopis si přečet už hotovej, už prošel nějakou redakcí zahraničí, ty, ty už kolegové zahraniční na tom odvedli tu práci, že z toho nějakého kusu kovu vybrousili ten diamant, který ti teďka před, předkládá. To všechno je v té začátečnické fázi u nás, u českého autora. Mm -hmm. A hlavně u toho začínajícího autora, tam prostě z toho produktu z té hroudy prostě něčeho, ať to prostě nezní to takhle blbě, ale z té hroudy, která ještě potřebuje na nějakou práci, z té z tý líny, která se má vysuchat do toho Davida, tak to je prostě potřeba suchat ještě. Jasně. A to tý zahraniční odpadá, protože to už to udělal někdo jiný zahraničí. Navíc tam ještě se můžeme opřít o nějaké hodnocení na databázích, dejme tomu na Goodreads uh -huh. nebo na podobná Amazonu. Tam prostě vidíme, jakou ta knička má v oblibu čtenářů. Když vidíme, že má stovky hodnocení, tak to je takový a ještě třeba tři hvězdičky z pěti, no tak to nebude zase taková sláva, na kterou bychom se koukali. Když ta knížka, jako teďka nám bude vycházet prostě čtvrtý, čtvrtý křídla, obrovská senzace knižní. Jsem viděla internetu někde na už. Fantazie, která má jako miliony hodnocení, miliony zlídnutí a fantastický hodnocení, blížící se pěti hvězdičkám z pěti, tak to už je jako naznačí mezi těma milionem hodnocení a těma stovkama hodnocení, jako co bude asi oblíbenější. Pořád jako komerční nakladatelství hledáme tituly, které tu komerční Prioritu pro nás mají. Tak každý, že ho chceme ve finále přežít nějak, takže. Jasně, to jasně, tak smysl. Nakladatelství, které bude trošku umělečtější, si bude vybírat Aha. umělečtější tituly. My se soustředíme spíš na ty komerčnější, takže potřebujeme mít nějakou jistotu toho komerčního potenciálu, hmm. zároveň s tím, s tím literárním potenciálem. A to se hezky u toho zahraničního titulu dá posoudit právě podle, to, podle toho hodnocení, podle komentářů, které tam jsou napsané. V jsou stovky komentářů, proč ty si hmm. si super, tohle má nějaký potenciál. Jsou nějaký třeba knížky typologicky, u kterých v zahraničí víte, že třeba na, naš, jako na Čechy neplatí, tak přestože že by třeba měli velký prodej v zahraničí, tak se tady jako neuchytí. A ty jo, třeba, jako fantazii, třeba, fantazii, s východní tematikou, třeba azijský fantazii u nás moc nejdou. Nejsem no. si jistý, hovořím za nás, nehovořím za všechny nakladatele. Samozřejmě je možné, že u jiného nakladatele to funguje, protože jeho čtenáři jsou zvyklí na tenhle typ titulů. U nás se ukázalo, že, že prostě východní fantazii nemá tu správnou odezvu z nějakých důvodů. Hmm. Nevíme, za jakých, nespovídali jsme ty čtenáři, takže nevíme, ale nějaká jako jejich komerční úspěšnost na nic ukazuje, že ten, že ten trend tady asi nebude tímhle. To je zajímavý, protože manga, mám pocit, se prodává docela zajímavě. Manga je ale něco jiného než třeba azijská fantazi. Mm -hmm. To je jako diametrálně odlišný, čili i ta manga je úspěšná, ta manga úspěšná je mm -hmm. a je zajímavější než zajímavější komerčně než ta azijská, ale proč, z jakých důvodů, nejsem analytik, abych to nějak rozhodnul, ukázalo se, že prostě zdrtivý většině východní fantazii není úspěšná no, u nás. Mm -hmm. Takže proto se ani nekoukáme, jako když to nám máme nabídka ne? nějakého rukopisu, který pracuje s východní tematikou, tak si říkáme, ty jo, nevíme, no, když to má třeba hezké hodnocení v zahraničí, a to je zase další věc, knižka, která má fantastické hodnocení v zahraničí, neznamená, že, budu fungovat tady. že bude fungovat tady. Tak. Ještě. Takže my se můžeme samozřejmě inspirovat zkušenostma kolegů v zahraničí, tím, jak tam jsou úspěšní, a to nám ještě negarantuje úspěch tady. A to mě vlastně, vlastně vrací trošku obloukem zpátky k tomu, co jsme projeli trošku na začátku, uh, protože já předpokládám, že každá zahraniční knížka jsou jen mít nějakou licenci, která se musí zaplatit, aby se mm -hmm. tady mohla jako udělat. A tam je to s návratností toho, aby už se považovala za úspěšnou, jak Já Předpokládám, že tam ta bude pokryvat nějakou část těch výtisků. Tak jestli to třeba u nás, u jako českých autorů, bylo třeba 500-600 kusů, to zase záleží jako podle nákladu. Mm -hmm. Takže tak je, tak, je to prostě dobrý příklad. <laughs> dobře, když budu mít knižku, kde je dva a půl tisíce náklad, například, Aha. tak když už se mi to bude blížit k 2000, tak je to OK. Tak je to dobře. No, když mi tak, u takovéhle knižky se ukážou za dva měsíce prodej 12 kusů, tak jako jsme asi narazili na něco, co je dobrý a prostě po těch dvou měsících už koukáme na to, že bychom koupili pokračování. A jak takže je to fakt jako u velkých značek? Když, se, když jsme se bavili třeba o tom, jestli, kdy se vyplatí něco jako Harry Potter, hra o trůny. Jako... Ten Harry Potter byl jako specifický, že nikdo netušil, jako, no, takhle. co se tam bude dít, o tom hezky mluvil Ondra Miller, náš, náš, kolega. Na YouTube exist, nebo jsou super videa, s našimi kolegyněmi z marketingu, kteří se právě Ondru zpovídali o fenoménu Harry Potter, jak k tomu vlastně Ondra přišel na, na zahraniční veletrhu, a jak se vlastně nevědělo, jaký to bude mít obrovský potenciál a co se z toho pak stalo za mm -hmm. Tak to prostě nikdo neví v tu dobu. Pokud už se tam nejde s tím, že tam je nějaká obrovská senzace a tam už se pak prostě bojuje o to, kdo to koupí a, a kdo, na to, kdo tu licenci pořídí. Ale Teď jsem správně zapomněl tu otázku. <laughs> Kolik se zhruba musí prodat kusů těchto těch jako velkých značek? Já velký značek. Tak tam už... No. Kdyby teď třeba vyrašila nějaká, jak říkám, zna, třeba hra o trůny, abyste věděli, že prostě je to opravdu obrovský, že to prostě točí Netflix. A jo, no, tak... se teda si tu licenci nějak pořídit a prodat, tak jestli se tam pohybujeme prostě v tisícech kusů, nebo... už záleží. Že? Tam, když už je to úspěšný v zahraničí, tak samozřejmě ta licence je drahá. Takže, ale když se prostě o to bojuje s, s jiným nakladatelem, takže když už víme, že jsme v aukci, nebo že o to prostě bojujeme a přetáhujeme se s jiným nakladatelem o tu nabídku, tak už prostě čujem, že tam prostě něco bude. Podle toho se hručuje výše nákladu. Mm -hmm. a samozřejmě ta návratnost musí být co jako největší. Někdy nás taky limitují, nebo limitují, někdy nás vlastně zahraniční licensor nám předkládá nabídku s tím, že musíme koupit například celou sérii najednou, okay. když je to trilogie. když podáváme nabídku na první díl, tak součástí nabídky na první díl už by mělo být koupení za tu samou hodnotu mm -hmm. licence prvního dílu, další dva. Například. Jasně. Takže tam už máme jakoby jasně daný, že my tu sérii vydáme a tam už se jako modlíme, aby ten první díl zapůsobil, <laughs> zafungoval, abychom tu sérii, která je koupená, tak se samozřejmě dovydá, ale abychom z toho měli tu, tu návratnost, kterou si to toho představujeme. Tam byla změna ta aukce, to mě docela zaujalo, protože vlastně je pravda, že i když se třeba pohybujeme jenom na poli fantastiky, ale no to bude asi ve všech odvětvích, že jo, tak tady těch hmm. nakladatelů je prostě vícero. Jak probíhá ta jako aukce? Já jako hádám, že o některé tituly se asi bojuje víc než o jiný, ale jak takovýhle souboj vlastně jako proběhne? No, je to. <laughs> Není to tak, že bychom se sešli s kolegy. Dobrý, jo, prostě <laughs> ty páčky s bychom prostě to no, no. jako licitování. To, to jako ne, je to Jednáme skrz toho zahraničního licencora, uh -huh. který komunikuje jak se mnou, dejme tomu se redaktorem jednoho nakladatelství a s tím dalším a navzájem si prostě pinkáme maily s tím, kdo nabízí jako víc peněz. Yes. Já nabízím tohle jo, a kolegové mi nabídli tam o tisícovku víc, chcete přidat nebo ne, mám to tým uh -huh. Je to čistě jenom o penězích, nebo tam vstupují jiný faktory, jako třeba, třeba tvrdý obálky, počet výtisků? Ne, je. to nikomu nezajímá. <laughs> Tím pádem spousta dalších otázek. Jo, <laughs> jo tě, zálohy. Zahraniční licencer lic, se samozřejmě snaží prodat tu licenci za co nejvíc peněz. Kdo mu ty peníze dá, tak toho to je. A Ale Jako nemusí ho zajímat jako téměř nic jiného. To je třeba zvláštní, protože jako, já jako, autor, že jo, kdybych já nevím, plánoval třeba zahraniční trhy a hmm. jako představil si, že někde prorazím, tak by mě jako třeba možná zajímalo, jako, jaký vlastně nakladatel s jakou třeba, jako, i kdybych měl třeba mluvit o grafice, to vydá, jakože, takže tohle do toho prostě to nikoho nezajímá. Ne, ne, to do toho to je prakticky na nás. Jasně. My nakonec tu nabídku podáváme s tím, že se chystáme dělat, snažíme se samozřejmě tu knížku dělat podle originálu, takže když víme, že zahraniční knížka je paperback, tak ho děláme taky v paperbacku. Já. Když si myslíme, že, že, je škoda toho paperbacku zahraničního, tak to zkoušíme dát třeba v pevné vazbě. Já. A to už je zase na nás. No. To je... Zajímavý. Popravdě. Jo, ale není to tak, že bychom dostali vyloženě, že bychom dostávali pokyny k tomu, jak tak samozřejmě může to být, když se to týká titulu, jako je Paholiny, uh -huh. kterému teďka bude vycházet Murtak, uh -huh. vlastně pokračování pokračování, Inheritance odkazu dračích jezdců, tak tam se prostě blížíme tomu originálu. Mm -hmm. Takže se snažíme zachovat pevnou vazbu s tím přebalem, i zahraniční nakladatel prostě vydává ještě s nějakou barevnou předsádkou, tak se snažíme tu barevnou předsádku mi taky prostě představit, aby to prostě odpovídalo představit jako to co... tomu, Jasně. Co chcou, tak aby to, aby to bylo, aby to odpovídalo tomu zahraničnímu originálu, tak v tomhle to A třeba u Palínho je to podle mě jako docela trefný v tomhle ohledu, on vydal že ho spoustu knížek kdysi, mm -hmm. teď teda pokračuje a navazuje nějak. Je to tak, že když si koupíte licenci třeba na Eragona a jeho sérii, tak mm -hmm. potom, když on vydá za 30 let něco nového, tak to máte automaticky, nebo je to nový boj? Není to nový boj, tomu se říká, když už, když už takhle koupíme nějakou knížku od jednoho, naklada, od jednoho vlastně autora, a tak na ní máme jako obci, se tomu říká. To znamená, že máme předkupní právo na ty další knížky, které on udělá. Takže když nám zahraniční licencor napíše, že ten autor vydal další knížku, nebo už to víme, protože to sledujeme samozřejmě, tak jako první samozřejmě napíše nám. Jo. A když nemáte zájem, tak to může a Když dát další. nemáme zájem, tak to dá někomu dalšímu a ten další se o to může poprat. Nebo když někdo další napíše, že by měl zájem o tuhle tu sérii nebo o tuhle tu knížku, tak mu licenzor napíše, no ale víte o tom, že tuhle knížku už vydávají prostě tamhle a tamhle. Uh -huh. A ty na to mají to předkupní právo, takže bohužel. Takže musí už to dát takhle, jasně. To mě se dostává k další otázce, teď se vrátíme trošku, trošku do českého toho mezi, mezi, mezi Čechy a spisovatele. Uh, protože vydávání knížky je že hodně o marketingu, o tom jako zapojovat se do prodeje, být vidět. Hmm. a Snažit se prostě tak nějak tu knížku jako promovat, čo? Taky odhalím. všechno, všechno k tomu jako souvisí. Uh, Máte jako nakladatelé rádi autory, který se do tohohle snaží jako, v... já tady trošku narážím na někoho konkrétního, myslím, Jasně. Si, jako že víme jak všichni, A, že se jako snažíme do toho jako taky z, jako vložit, anebo jste spíš radši, když vás s tím úplně otravujeme? A teď myslíš co? Myslíš jako vložit se do přípravy ty knížky, nebo do... do toho marketování. Já vám dám hodně jako příklad, tak teď, že aktuálně my spolu řešíme to, že, že Mítina vychází v předprodeji na, na HitHitu. A děláme si to vlastně tady s projektem Strangers uh, trošičku pod té vlastní ose hmm. a jako vlastní reklamu, vlastní vizuály. Uh, a je tohle jako pro vás spíš jako dobře? Anebo je Jasně, to... že to je dobře. Je to, je to vlastně super, když se autor snaží se sám zapojit do propagace, tak prakticky je to pro nás vynikající v tom, že my víme, že máš zájem uh -huh. se podílet na něčem, co třeba my si připravíme. Já si vždycky říkám, že už mám pocit, že těch mailů, který od té tý začátku jako proběhlo vlastně z mé strany, je tak strašně množství. Vždycky říkám, že si to představu, takže přijde e-mail a někdo řekne, že šumar, je. Jo, ale <laughs> zase on. My jsme zase jako fakt specifický v tom, že pracujeme se začínajícím autorem yes. a málo který začínající auto téměř žádný nepřijde s nápadem, že by chtěl před yes. Tak To nenapadne, protože neví, co má dělat. A, ale čím víc ty se budeš snažit jako do toho zapojit a Protože co může být lepšího než autor, který se snaží, nebo který chce být někde vidět, který svoji knížku propaguje na drámec toho, co třeba můžeme dělat my, nebo co máme my v plánu, tak to je samozřejmě super. Já vím, že s tebou je super spolupráce, že ti můžu pozvat na nějaký kon nebo na nějakou besedu. Budu vědět, že na té besedě nebudeš takhle sedět a nebudeš jako hmm, odpovídat nebo jednoslovně dobrý mm -hmm. na nějakou otázku, jestli jsi schopný tam prostě o té knížce mluvit, tak jako co pro nás může být lepšího, než člověk, který se takhle zapojí a o kterým je že má zájem a že ví, co dělá. Hlavně třeba vy s tím editem jste super, takže opravdu to máte prostě zmáknutý. Víte, co máte dělat, koho máte oslovit, tak to máte hmm. udělat přesně. Já že právě, právě, jsem se tam trošku jako zabýval nad tím, že podle mě to spousta spisovatelů jako přirozeně se trošku bojí toho, že vlastně nebudete třeba chtít nálepku, že je to přesně jenom vaše nějaká značka, že jo, ten, hmm. ten fragment a ono strčí jo, tu nálepku kamkoliv jako není asi tak jednoduchý, protože i když jsme tady tvořili tuhle kampaň, tak tak vy jasně nevíte do té doby, než začne, jak to vlastně bude vypadat, co, co jak my tím, jak my s tou značkou budeme nakládat. Hmm. Podle mě i proto možná autoři jako se tohle trošku bojí. A zároveň, že samozřejmě i čtenář potom, když si chce nějakou takovou knížku koupit a jedná s ním vlastně jiný subjekt, než je fragment, hmm. tak tam asi jako vzniká nějaký trošku strach z toho, že to vlastně jako nebudete chtít, že vás to spíš jako obtěžuje, ale pokud to tak není, tak samozřejmě ideální. No, je to i spojený s tím, že, že prostě se musíme trefit do nějaký koncepce kolegů z marketingu, mm. protože ty mají samozřejmě nějaké svoje postupy, které musí dodržovat, mají nějaký svoje plány, svoje, svoje představy s tím, jak budou s konkrétním titulem pracovat, takže zase, jako když je vydání knížky hodně oštěstí, což je, mm. že i když být můžeš je. být připravený, jak chceš, Můžeš mít nastudovaný prostě hodiny videí tvůrčího psaní, nastudovaných prostě různých kurzů tvůrčího psaní, kolik chceš, připravíš si skvělou knížku, tak to furt prostě neznamená, že ti vydají. To prostě ti negarantuje stoprocentní vydání. Musíš se trefit do toho správného nakratelství v tu správnou dobu, exactly. počkat si, nenaštvat se, že to trvá třeba ty dva, tři měsíce, než ti někdo odpoví, aby to dali nám, e, zkousnout, že ti možná přijde zamítavá odpověď nebo nějaká kritika k tomu, trefit se do nálady redaktora, který to posuzuje, protože toho času na posuzování je tak málo, že že se může stát, že prostě se ráno blbě by a, a ten den si kouknu se na ten rukopis, uvidím, že ti chybí čárka v oslovení a naštvený. <laughs> Takže si jako řeknu, proč, proč chceš psát knižku, když neumíš napsat ani dobrý den? Promiň, jako. No, Takže když už, to, už jsme takhle limitovaní, tak rozhodou do opravdy prkotiny. Mm -hmm. Takže je to i hodně o štěstí, aby se strefil. A stejně jako je hodně štěstí tohleto nakonec vydání knižky, jako takový, tak je hodně štěstí trafit se ještě kolegům z marketingu do, toho, do těch jejich plánů, do toho, co oni mají od svých za zase připravený a podobně. A snažíme se to prostě skloubit tak, aby to vyšlo. Snažíme se vás nelimitovat nebo vám vyloženě nerozkazovat. Proto třeba i při přípravě rukopisu nebo i při přípravě obálky jsme velice nakloněný k tomu, abychom to konzultovali s váma. tak hmm. Nakonec o tom budeme mluvit. Prostě spolu jsme všechno, jsem ti posílal všechny návrhy. Měl za toho nějaký let, měl jsem k tomu nějaký připomínky, které byly brány v potaz. Takže se snažíme do opravdu jako vyslyšet vás, co to jde. Mm -hmm. Ale jsou samozřejmě nějaké věci, nějaké mezery, nějaké hranice, které to trošku limitují a prostě nemůžeme udělat všechno, co byste si představovali. Je pravda, že ta komunikace mi třeba osobně hodně pomohla, protože jsme spolu ta, ta obálka probíhala nějakým jako procesem toho rozhodování. Hmm. A bylo vlastně jako příjemný vidět, že, že člověk jakoby, může ten nápad jako dát a že se na něj bere ohled. Ale zase musí být připravený, že ustoupit z nějakých jiných požadavků. Jasně. Abych asi jako asi, asi chápu, že potom zase nepříjemný, že pokud ten autor si třeba trvá na něčem, teď je jasný, že to třeba špatný, ne. on to třeba nevidí nebo má nějakou svoji vizi a teď jako ta komunikace tam může narazit jako nepříjemný. Jo, proto jsou ty hradnice, přes který prostě třeba nejde vlak. Jako já můžu, můžu se s tebou bavit, jak chcem, hmm. ale když budeš trvat na něčem, o čem já vím, že prostě u nás nefunguje, no tak buď to uděláš tak, jak to chci já, anebo prostě promiň, prostě spolupráci. Tohle mi úplně krásně hraje do noty, <laughs> protože tam se tahle otázka prostě nádherně hodí. Takže my jsme spolu tímhle procesem prošli především u jednoho žeho, rozhodnutí, hmm. a to bylo, že já jsem vám původně posílal uh, 500 normostran tý mítiny, a my jsme se vlastně žeho, rozhodli po nějaké po debatě tu knížku vlastně rozpůlit. Ano. A tak, tečka. <laughs> <laughs> uh, jaký procesy vlastně nebo jaký rozhodování stojí třeba za tímhle s tím? Zatím krácením, zatím no. Neděláme to jako samozřejmě rádi, protože samozřejmě čím méně ti budu zasahovat do toho, co děláš, tím lepší budeš ty mít pocit a tím i já budu mít lepší práci, protože toho nebude tolik. Samozřejmě zase narážím na to, že pracujeme se začínajícím autorem, který tu a že ten rukopis od začátku formujeme, jak jsem říkal, z té roudy, prostě socháme toho Davida, takže na tom je spousta práce. Nevyhneme se, v třetí většině případů prostě na jakýmkoliv, jakýmkoliv úpravám, přepisem třetinu, přepisujeme půlku knížky. Proč ne? Když už, ten, když už si z té hromady rukopisů vyberem něco, co má potenciál, co to tak, to stojí, ten, tak já. ten čas tomu věnujem. Takže když to pro mě znamená číst to třeba šestkrát po tobě, po tobě zrovna ne, ten tvůj rukopis byl super, ale, říkám, po jim... tak. <laughs> ale třeba po jiných rukopisech, který mají velký potenciál, mají nějakou a nějakou naději, nějakou iskru, ale třeba ještě to z nějaký dramatické struktury není tak vybroušený, jak by mělo být, tak si na to tu práci prostě dáme. Jasně. A místo toho, abych ten rukopis četl dvakrát, třikrát, jako překladovky, no tak ho čtu dvojnásobně, uh -huh. někdy i trojnásobně. Protože každou změnu, kterou, na který se s autorem domluvíme, tak mě osobně třeba nestačí si jenom přečíst označenou ve Wordu, jako že se provedla ale chci si to přečíst celý, abych věděl, jakou to má návaznost na staré scény a podobně, vypadá. aby to do toho zasedlo jako pěkně. A v tomhle případě teda to hádám asi bude spíš o tom nákladu, že o kterou, který ta knížka vyvolává, nebo... Protože tam asi bude hádám rozdíl třeba v ceně tisku a tím pádem... Procentně. Jako čím, čím rozumnější je, je, rozsah té knížky, hmm. tak tím samozřejmě se nám to líp, se nám s tím líp pracuje. Jednak z důvodu toho, že ty nebo kdokoliv jiný budeš třeba autor, který ze sebou nic nemá, vy za sebou máte ty vazače zouby, takže tam to bylo něco navíc, ale jiní autoři třeba za sebou nemají vůbec nic a je to jako velký risk investovat do větší hodně peněz do tlusté knížky, která bude stát velký množství peněz a čtenář si většinou nekoupí knížku od někoho, koho nezná, mhm. za třeba šest stovek je prostě nemyslitelný. Mm -hmm. Takže ty, když jsi první autor, nikdo o tebe nikdy neslyšel, ještě neznámý jméno, tak jako prodat tu knížku za pětistovku je prakticky nemožný. Nebo je to velký risk, těžký. abychom ho na sebe brali. Takže se snažíme to nějak zcuknout do nějakého rozumného rozsahu a Fantazy na 350 normostran se jako dá udělat. <laughs> I do 300 normostrany, to jako, dá se to, vznikne výborná knížka. Autory to zase tenhle ten omezený rozsah Naučí profesionalitě tomu, jak mm. přemýšlet, jako profesionál, jako správný řemeslník nad svým textem. Mm. Aby poznal, když už ten limitující rozsah je, tak víš, co musíš vyhodit. Co musí v té knižce stoprocentně zůstat, aby to dávalo smysl, aby to splnilo koncepci, kterou má autor, aby to splnilo i vizi, kterou mám já a kterou se snažím s tím autorem nějak dát dohromady. Tak jako přesně musíš zvažovat každou scénu, každý, každý odstavec, každý je dialog, jestli tam opravdu ten smysl má nebo ne. Tohle je tak něco, co bychom jako autoři měli jako vlastně sledovat, že ten čtenář tak, taky chce číst nějaký rozsah, chce číst nějakou strukturu. Tak toho fantazie je to prostě je to je to hodně jasný, zažitný, že prostě fantastické knížky vycházejí 600 stránků, 700 stránků a nevadí nám, to jsme na to zvyklí, že to čteme. Je to, je to tak, no. Ale ty autoři už za sebou něco mají. Jsem si třeba tu Rowlingovou, která když začínala, tak, že mi jako postupně, když se to vydávalo, tak ta každá ta knížka je tlustší a tlustší. Ona začíná pro mě někde kolem 90 tisíc slov a, a myslím, že ten pátý díl má někde kolem 150. No, první první Harry Potter je jen klasická middle gradeovka, čili mm -hmm. Teď prostě čtení pro, pro děti od 8 do 12 let například, nebo 8, od, od 8 do 10, prostě koresponduje to s věkem hlavní hrdiny. Takže tam byla jasně limitovaná Asi. tím, Asi. Jak, Asi. Se, Asi. Jak, se, jak se pracuje na knížce mm -hmm. v této kategorii pro tuhle cílovou skupinu čtenářů. Nakonec nikdo nevěděl, jestli bude úspěšná nebo ne. Nic se traduje, kolikrát i odmítli, kolikrát. Jo, jo, ne, dnešní nakonec. Velký příběh. Dnešní nakonec, velký zlatý příběh. Jasně. Na zlatém záchodě teďka sedí. Takže tam to bylo jasný a čím byla úspěšnější, tak tím už jí do toho nekecali, protože si mohla prakticky dělat cokoliv a oni měli jistotu, že to se to, to prostě prodá. No tak už si dělala, co chtěla. Je pravda, že jako ten, ten, velký rozsah, že hodně trendy toho fantasy, kde mají všichni pocit, že potřebují číst jako velký ságy a když to nemá prostě aspoň 130 tisíc slov, tak to nestojí za to. Je s tím nějak zakořeněný, no, ale, ale jako jsou, jsou suprový standalony, který fungují sami o sobě, uh -huh. které nemají takový rozsah. Jako například u nás jsme vydali stavitele u Daniela Polanského v rámci série Pendragon a to je naprosto jako fantastická fantazi, která má to všem do 200 stran, nebo 200 stran popisuje jako uzavřený příběh variaci na westernovou přestřelku, na mm. westernový, na westernový příběhy. Funguje dokonale sama o sobě. Můžeš namítnout, že je trošku prostě okleštěná, nebo že to, je, že, to je, že, to není tolik popisný, tolik obsahlý, jak by to jako mělo být. Ale ta knižka funguje, je to skvělý čtenářský zážitek. anebo mm. A nebo ti to o nic. Jasně. No tak to by mělo být správně napsaný potom. No, takže jako jde to udělat. A pak argument typu, no ale ostatní knížky mají taky 500 stránek, jako není argument. <laughs> když už, jako jsme limitovaní nějakým způsobem, tak autor by měl být takový profesionál, aby to vlastně zvlád. Mm -hmm. nemá má smysl, krát. jsme si to zkusili, my jsme jaký věděli, co musíme udělat a promyšleli jsme, jak, tu, kniž, jak s tou knížkou vlastně naložit, aby... Hmm. Takže třeba v konkrétně v případě mítiny jsme že měnili spíš začátek, kde já si pamatuju, že jsme jednu flashbackovou scénu dávali úplně na začátek, pak já jsem ji zase přepisoval někde ve čtvrtý kapitole, kde už jako je zkrácená hodně. Hmm. A to je, myslím, teda všechno zrovna. <laughs> Tohle, je zrovna, to, jako u tebe to bylo super, protože z těch stovek rukopisů, kterými vlastně prostě za tu dobu, co jsem na karatelství prostě přišli, tak seš jeden ze tří, <laughs> který oh. se <laughs> podařilo vydat, který s <laughs> mě zaujali. No. A to už taky něco řekne, že jo? Je to jeden rukopis prostě... Tři rukopisy ze stovek, dejme tomu, je to desetina toho, co nám přišlo. Je to velký síto, no. A na druhou stranu, a to je asi něco, co, co, si myslím, že by měli slyšet všichni začínající spisovatelé, jako obecně, a my všichni bychom to měli nějak jako dát hmm. dohromady, je, že jak máme pocit, že vždycky napíšeme knížku, je to naše dítě a, už, a strašně jako špatně se jí zbavujeme, tak mám pocit, že pak v mnoha případech jako člověk strašně jako ztrácí čas s něčím, co se třeba nemá, jako co nemá smysl vydat. A hmm. že jsem tady tím taky prošel a ve finále jsem zahodil třeba tři, čtyři knížky. Už. No, ale patří to k tomu, že jo? ty se na základě no. těch třech, čtyři knížek vypíšeš. Udělá, A pak si nějaký... člověk že vrací zpátky k té první, jak si říká, mmm, to, jsem rád, si... že to nikdy nikde nevyšlo. Patří to k tomu, patří to k tomu spisovatelskému řemeslu, k tomu růstu. Proto já třeba ještě rozmluvám samonáklady, náklady, kudy to jako kudy jdu, protože z 90% je samonáklad jenom netrpělivost hmm. toho autora, který prostě nechce čekat na to síto. To, že za mou nákladu vycházejí nějaké básnické sbírky, které by jinde neprošly, protože se vlastně prostě nevydávají, nebo nějaké povídkové antologie, nebo nějaké knížky lepší, které jsou velký riziko pro nakladatele, tak OK, jako proti tomu nemám vůbec nic. A když je to klasická fantazi, která by jako mohla projít tím sítem a vidíš na té knížce, že prostě ty chyby, které na tom jsou, tak vznikly jenom proto, že se prostě tomu autorovi nechtělo čekat na nějaké posouzení, nebo prostě chtěl to mít vydaný hned, tak je to na tom strašně znát jako i pro toho nakladatele už je to pak takový stigma, kterýho se nezbavíš. a hmm. my vidíme, vzniklo to samonákladem, podíváš se na toho nocně na databázi, na knih. Tam už to má většinou ty samonáklady, jsou prostě v modrých číslech, má to nějakých 60-50%. Necháš si poslat ten rukopis třeba od toho autora, když tě zaujme, co jsem párkrát udělal, když mi to zaujalo, kouknu jsem se na to a vidíš tam ty prostě začínající, začátečnické chyby, špatná sazba, gramatické chyby, obrázky, které se k tomu nehodí, prostě blbý fonty vybraný. Všechno tohle, toho dohromady, ten čtenářský zážitek strašně ovlivňuje. A nakonec, když se pak chceš prosadit u nakladatele a projít tím sítem, tak všichni se ale podívají na tu knížku, kterou jsi napsal předtím. Protože prostě si koukáme se na toho autora, který k nám posílá něco, jestli má něco za sebou. Nakonec v tom formuláři, který máme u nás na webu, přes který musíš projít, kterým jsi taky prošel, tak tam hádáš věci o sobě, kdo seš, jaký máš zkušenosti jestli jsi vyhrál nějaký soutěže, jestli máš nějaký rukopisy další za sebou. Jestli jo, dáš tam většinu odkaz na databázi knih, já si ho otevřu. Kouknu si, jak ta knížka vypadala, ta předchozí. Mm -hmm. To mi taky řekne spoustu věcí. A když tam uvidím tohle to. a ještě tak si nechám poslat ten exist, rukopis yes. a vidím tam ty věci, tak promiň. Jako. Já to chápu. No. A přitom to šlo tak jednoduše odstranit, kdyby já prostě vědno. ten člověk třeba počkal tak a nehroutil se přitom, nebo nenaštvalo ho to jedno odmítnutí nebo dvě odmítnutí. Já jsem čekal 9 let jako hmm. se svůj první knížkou. Tak je pravda, že člověk občas, že občas jsou knihy, které se dají vydat ve chvíli, se na ně hodně zapracuje. A pak jsou knížky, u kterých už by si člověk prostě měl říct, OK, to, to, by bylo tak extrémní té práce, že už to prostě nevyplatí. Hmm. že pojďme prostě se posunout úplně jinam, jinou knížku. Jednou jo, rukopis spoustu, spoustu rukopisů pak zahodíš a napíš to znova, kompletně jako od začátku. Nemá tak. smysl pak něco pak zjistit, že nemá smysl přepisovat ten rukopis pořád rokola, a ten samý nápad s tou samou zápletkou prostě začneš kompletně. scratch, yes, yeah. jak se říká úplně od A čím, čím zaujala Mítina? Týho Mítina mě zaujala, že byla dobře napsaná. Wow. <laughs> to byla výborně, je výborně napsaná. No, zaujalo mě už jenom to, že že umíš dobře vyprávět. A to je strašně důležitý, protože námět byl samozřejmě dobrý. Mám rád lid RPG, baví mě to číst. Mm -hmm. Takže jsem si hnedka řekl: To je super, to je něco, co by mě mohlo bavit. Nakonec u nás to vydáváme taky, takže se to hodí do koncepce, mm -hmm. kterou u nás děláme. Navíc lid RPG je teďka hodně oblíbená, takže proč ne? Pojďme do toho, mě to baví, hodí se to k nám, OK, otevřu si to. A překvapí mě, mile, mě překvapí, že konečně prostě přijde něco u čeho si přečtu první stranu a téměř jako nekoukám na to, co mě tam vadí. Jo. Což je jako velký plus, protože mě prostě naštve lec, kdy i první odstavec. Nebo první věta. Jako a podle toho někdy ten rukopis prostě se schopný posoudit podle prvního odstavce. Tak nedarmo se že říká, že ta první scéna je hrozně důležitá a vlastně každý, každý a, to na nevím v knížkách. Vy, prostě, když si člověk bude, když ho bude zajímat film, že bude vlastně prostě zajímat cokoliv, tak prostě ten opening scene takzvaný. Že? Rozhodně, ale není to jenom kvůli nám, kvůli, kvůli nakladatelům a kvůli redaktorům, hmm. ale nakonec co udělá čtenář, když to vidí v knihkupectví, uvidí krásnou obálku, jako jsou vaše vazači zouby, nebo tady ukazuje mítinu, jo. <laughs> nebo krásná obálka mítiny od Lukáše Vašuta, <laughs> <laughs> tak to ti donutí, prostě říká se, nesu ti knihu podle obalů, mm -hmm. ale pff, je to tak. Jako podle čeho si random, když jdeš do nakladatelství, podle čeho se mrkneš na knížku. Krásně vypadá. Je tak, je to tak. Mrkneš se na to a co uděláš, když přečteš si anotaci a pak si otevřeš první stranu. A stejně to hodnotíš podle toho prvního odstavce i ty, když si kupuješ knížku, nebo jestli to děláš jinak, tak mi řekni jak. <laughs> úplně stejně, no. Ale většinou to tak prostě je. Přijdeš, koukneš na obálku, otevřeš si první stranu, řekneš, to, to mě baví. A i ten první odstavec tě prostě musí zaujmout. Mm až někdo napíše, no jo, ale to se přece rozjede až na 50. stránce. No. tam už je to lepší, no, tam se nikdo nedostane. Bohužel, jako ten tlak toho, že tady jsou další knížky a konkurence je tak silná, že bohužel musí zaujmout na první dobro. To dobrý pořád, no. A to smítěnou se, to smítěnou se stalo. Máš dobrý nápad. Je to žádné, který mě baví. Byl dobře napsaný prakticky. Než by na tom nebyla žádná práce. Práce na tom byla vždycky. Na rukopisu práce žádné. Ještě se mi nestalo, že by přišel do nakladatelství k nám, teda možná to někdo má jinak, rukopis, na kterém by jako nebyla vůbec žádná práce a mohl se rovnou sázet. To by asi bylo i zvláštní, si myslím. To by bylo zvláštní, ale. To on člověk přehlídne, že spoustu věcí to je všude. Prostě. Jasně, ale zrovna ta mítina ani tolik vlastně úprost jsme nedělali, co jsem zvykli hmm. zvyklý dělat. A Což mě autoři prostě nemají rádi. Nebo teď už to říkají, když se známe. <laughs> Předtím to neříkali, protože si já nevím proč. Já to snesu, že jo. Tak když to k lepšímu může zase, tak, tak je to jako pěkný. Vždycky, Vždycky je to, to k, k lepšímu. Vždycky ne. se, když si pak porovnáš rukopisy, nebo když já si pak porovnávám hmm. rukopisy, tak mě fascinuje, nakolik jsme schopni za těch 6 až 8 měsíců, kolik na to udělat, máme změny. udělat změny. A hlavně, co jsou schopni udělat ty autoři. Hmm. Co jsme schopni udělat ty, co byli schopni udělat další, který se kterými mám tu úžasnou možnost vydávat knížky, tak prostě se vybučují k neskutečným věcem. A i rukopis, který je na první pohled začátečnický, ale má ten dobrý nápad, i tu disku, která nás baví, tak za těch 8 měsíců ti přijde prostě parádní věc. Plně Nevím, kde se to v těch lidech asi ta naděje toho vydání, nebo najednou tam začnou fungovat nějaké nebo procesy. řekne vlastně jako z jiného úhlu pohledu zase jako co je jinak a co, na co by se třeba mě zaměřit a v tu chvíli jako se vybudí, že zase nějaký jiný. Já že tohle, tohle jako dělám rád ještě a myslím, že my, jsme, my dva jsme spolu tuhle schůzku neměli, protože prakticky nebyla potřeba. Protože to jako těch jsme nedělali, protože to stačilo po těch mailech. Mm -hmm. Ale let kdy, já prostě rád, když mám nějaký námět a líbí se mi to, ale vím, že na tom je nějaký množství práce, třeba i větší, než byla na té mítině, tak si rád prostě s těma autorama sednu. Pozvu si ho k nám do, do redakce, sedím, sedím tam s ním třeba dvě, tři hodiny a povídáme si jenom u té knížce, Jasně, abych zjistil, co on si o ní myslí, abych já věděl, na co se mám zaměřit. Jenom, že jsem přesně tohle říkal v jiném rozhovoru, a myslím, to byl nějaký fantasy skupině. A já jsem si říkal, mě nemají rádi, nebo co, že mě nepozvali. to byl se na vánoční večírku. Já budu po redakci, <laughs> ne, tak musím někdy říkal, já jsem nikde nebyl. <laughs> byl jsem na vánoční večírku. Jo, to je pravda, to je pravda. Potom už <laughs> jo, ono. Ale, takže jakou u tebe to nebylo potřeba, protože tam vlastně nebylo proč. Já jsem věděl, co máš s tou knížkou za lůbem, jaký je tvůj koncept a nepotřeboval jsem s tebou tři hodiny sedět a, vy, a vykládat ti o tom, jak se píše knížka a co je potřeba udělat, aby to změnil. To by stačily dva maily a udělal to. Ale s jinýma autorama to potřeba je. A v tom si zase myslím, že jsme specifický prostě u nás, že když už, jak jsem říkal na začátku, když už si tu knížku vyberem, mm -hmm. tak na ní pak prostě necháme tu práci. Mm -hmm. Takže pro mě není problém si to piplat, dokud můžem, tak dokud to děláme. 6 Čtu 7 šestkrát, sedmkrát, osmkrát. Připisujeme třetinu, polovinu knížky a vždycky je to prostě neporovnatelně lepší. To je jako úžasná zkušenost. Proto mě to taky baví hrozně. Tak dobře. Já se z toho možná trošku přesunu, protože už nás trošku chvíli čas. Jasně. Uh, když jsi teda říkal piplání, tak asi hlavně i se svýma, ne, ne, ne se svýma knihama. <laughs> ne, já. Mě by zajímalo v rámci svých knih a hmm. psaní jako spisovatele, na co jsi jako vlastně nejvíc hrdý z těch z toho, z toho, co jsi napsal nebo vydal? Jsem hrdý na obě knihy. <laughs> na každou z jiných důvodů. Na Ďáblovo zlato, který tady nemám, jsem hrdý, protože se podařila po devíti letech vydat. Aha. Bylo na tom množství práce. Předělávala se xkrát, přepisovali jsme ji stokrát. Verze, která se podařila v mobě vydat, tak je snad čtvrtá až jako čtvrtý kompletní přepis, úplně Aha. od začátku. Takže jak jsem říkal, jako znám, prošel jsem si všema těma procesama jako začínající autor, kdy od toho prvního nápadu, po ten neumětelský rukopis první, po tu další verzi, která stáhla za nic, po ty všechny komentáře, které jsem získal, který mi říkali, že se to nedá číst, tak prostě to nějak přijmeš, ale bojuješ o to, aby se to podařilo, protože nejsem zvyklý se vzdávat, tak, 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 tak prostě to jsme já. toho nechtěli, nechtěli jsme o to opustit, takže toho si cením. Na přezetí si, na převzetí jsem hrdý, protože to je hodně osobní knížka, jsou tam hodně věci, které jsou spojené s mým osobním životem. Nakonec na obálce je můj bratr, hlavní hrdina, mm -hmm. a moje manželka, jedna z vedlejších postav, ta ženská postava, takže tam jsou vlastně tři zálezky na té obálce, a to je jako něco, co je pro mě naprosto úžasný. Je to, je to knižka o bratrském vztahu, mm -hmm. a to hlavní hrdiny se svým bratrem, kdy se mezi nimi něco v minulosti pokazilo, a teď, když ten starší bratr zmizel, tak hlavní je Erdes, Paul Erdes se musí snažit zjistit, co se s tím bráchou stalo. A je to o tom, o nějakých nedorozuměních v minulosti, hmm. jestli má smysl se zakopat ve svým vlastním názoru a zkazit tím vztah se svým bráchou nebo s nějakým blízkým příbuzným, aniž by se jako chtěl přiznat, že ty jsi udělal tu chybu a tím vlastně se zahrabat v minulosti a vlastně nebýt schopný žít, hmm. žít přítomností a mít dobrý výhledy do budoucna. Tak o tom je převzetí a jsem na ní hrdý právě to, že to odráží ty osobní věci. Mám se svým bráchou skvělý vztah, takže mě jako pohánělo hlavně, co by se muselo stát, aby se to pokazilo mezi bráchama. Takže to pro mě hodně osobní a jsem hrdý na to, jak prostě vypadá, jak je krásná. A že se to všechno podařilo do a že formě. se to podařilo. Ne? Což je ve finále vlastně že jo, to, co chceme vždycky, že jo, Máme nějakou myšlenku, kterou chceme předat lidem a doufáme, že teda vyzní dobře a že to všichni <laughs> pochopí, teda. <laughs> a si je, pak je. Řeknu, OK, vůbec nevím, o čem jsem četl teď. Asi to je pravda. No. A ještě mám otázku asi přímo na tebe. V jaký fázi čehokoliv, co děláš, tak vlastně nejvíc vnímáš to rozdělení tebe jako redaktora a spisovatele? To je to těžké. Já se vždycky snažím si to takhle hodnotit. Jako kdy k tomu přistupuju, jako když už se to snažíš teda nějakým způsobem hodnotit, protože v tom samotném procesu se to nedá dělat, protože o tom nepřemýšlíš. Mm -hmm. A když už se to snažíš nějak hodnotit, tak jako kdy to přichází. Snažím se to jako nedělat v té první fázi, když píšeš první draft. Ten slouží k tomu, abys prostě hodil všechny ty nápady na papír do nějaké podoby, která se pak dá pilovat další, další editací. Takže tam se snažím do toho nezasahovat. Tam, mm -hmm. Když tam jsou věci, u kterých si říkám, ty hele, na tohle se dej pozor, nad tímhle se zamysli, tohle se označím, budu to řešit pak. Teď je důležité, abych to celý hodil na papír, Vzal. aby mi to dalo nějakou kompletní podobu. Nemá smysl přepisovat v prvním draftu prostě první kapitolu do zbláznění, protože když nevím, jak to vyzní s koncem, tak to stejně pak budu předělávat zpětně, mm -hmm. takže to u toho prvního draftu nemá smysl. Takže ten, ta redaktorská část moje přichází až u toho prvního přepisu, u toho druhého draftu, třetího draftu, když už se na to snažím dívat z tě, se svojí pracovní zkušeností jasně, a říct, jasně. tak kdyby tenhle rukopis, rukopis přišel mně, co by se mi na něm líbilo, co by se mi na něm nelíbilo. To se může stát, to se stává jako velice často. Myslím že to je kravina, prostě nemůže, nemá smysl. Okay. <laughs> Samozřejmě to, co by přišlo mně ode mě, tak je nejlepší na světě, jako, co si budeme povídat. Si... Ale, ale no, snažím se k tomu takhle přistupovat. Rozumím. Ale zase nemám jistotu, že když se to líbí mně mm -hmm. jako redaktorovi, že se to bude líbit kolegovi v jiném A to je zase taková ta Taková ta věc, jako člověk, člověk se řekne, setkal jsem se s názorem, ty hele, ty tam pracuješ, ty víš, co máš udělat, to musí být takhle vědená knížka, no není to tak. Hmm. Takže pořád, i když to dám přečíst kolegovi, se kterým se znám, nebo, nebo se kterým se známe v například, tak prostě to to je vůbec nic. Jako <laughs> jenom to, že si to třeba přečte dřív než za ty dva měsíce. Hmm. A i to se nestává, takže já stejně prostě čekám na výsledek. Stejně ten jiný člověk, jiný redaktor k tomu má svoje poznámky, musí si to jemu trefit. A jestli já jsem to nějak připravil, já můžu udělat maximálně to, že dělám tu nejlepší možnou práci. Hmm. To je všechno, co mi pomůže. No. No, vlastně zvážil <laughs> ten souboj toho, jako. No, a řeknu si, jestli to má smysl, řeknu si na začátku, jestli má smysl psát 500 stran. Jasně. A nebo jestli to rovnou způsobím tomu, aby to mělo 300 stránek, aby to bylo pro toho daného nakladatele prostě a to dobrý na zvážení. Je to vlastně je dobrá, ale občas to i trošku trošku zamezí. Je to tak. Já tam možná přidu, jakoby je rychlo v kámře, já, já jsem poslal otázky, co by čtenáři chtěli Jasně. vidět vlastně. A přišli mi tady pár věcí, ty myslím, že zvládneme jako rozumně. A to je vlastně tohle mě taky zajímá. Proč se vlastně uvádí všude počet stran a ne počet slov? Takže, když nám někdo řekne, že nám poslal rukopis, kde je 140 tisíc slov, tak nevíme, jak je to dlouhý. Za to, když nám napíše, že napsal 300 normostran, mm -hmm. tak okamžitě víme, na čem jsme. Protože my pracujeme v normostranách, ty se určují, protože děláme hlavně překladovku, tak ty nám určují nějaký, nějaký, čísla, nějaký kalkulace, když si děláme kalkulace na titul, tak okamžitě vím, když mám 300 normostran, jako kde jsem. Když mám počet slov, musím si to přepočítávat. Na ty normostrany nás mě to. Takže když někdo chce poslat svůj rukopis, ať hnedka uvede normo strany, prosím, a ne počet slov. To je zajímavý. <laughs> já tam čekal, že by to bylo třeba Že vlastně jo? já si to pak musím Slovo je takový jako. Já si to pak musím přepočítávat a to mě zdrží těch pět minut a já nemám pět, pět minut na to, abych se zdržel přepočítem na kalkulačce. Tedy. Jasně, chápu. Ka no, to vlastně vás smysl trochu. A druhá otázka, která tam byla jako docela, docela jasně vidět, je, proč se vlastně u některých knížek nechávají tak extra viditelné gramatický chyby a překlepy. A je tady no. přímo zmíněný překladovek. oni se tam nenechávají. no, <laughs> <Jo, dobře. laughs> oni tam nejsou záměrně. To, to jsem předpokládal taky, ale no. přišlo mi to jako vtipně, vtipně, položený dotaz. Takže. Je, to, je to Jako se, samozřejmě se snažíme, aby tam, ty, aby tam, ty, chyby nebyly, ale jako furt jsme taky jenom lidi, takže i když na tom necháme, když na tom dělají tři páry očí, tak, to tak vždycky tam prostě nějaká ta chybka kouklouzne. Jako a to, že jich tam je víc, mohlo se stát cokoliv, no, mohlo se třeba dlouho vyjednávat ta knížka, licence je zkrácená, dejme tomu, že mám licenci na pět let, tak překlad může trvat nějakou dobu, tak bude trvat překlad půl roku, může se to protáhnout, cokoliv se může stát, může vypadnout překladatel, musí se nárazovat, musí se posouvat titul, zkrátí se doba, za kterou já jsem tu knížku koupil, kdy ji můžu tady prodávat na českém trhu, tak to chce ho A to okay. se prostě může stát. No. No, je to, to je tam spousta unavený, unavený oči. Vnímá to nevíš, korektor. to na korekturu, ten člověk to může číst. Nečte to v práci, čte to ve svém volném čase, čte to v 10 večer, když děti spějí. Tak jako jaká ta práce. Tím nechci samozřejmě rejpadu jako kolegu korektorů, ale všichni víme, kdy se ta práce dělá a kolik na to je času v jakým termínu to musíme prostě splnit, za jaký peníze to prostě děláme, tak všechno to jako jde dohromady, že se to prostě pak, a některé tituly jsou zakletý, už prostě od začátku se na tom nic nedaří a tam se prostě pokazí úplně všechno, i když prostě se snažíme s tím dělat cokoliv, no. To se stává Nárazit na takovýhle titul je hru za hruzoucí, protože když přijde překlad, který je špatný, musím to přepisovat. Stát se může cokoliv, že? ty překladatelé jsou taky jenom lidi. A když prostě pracuješ s kolegou, který ví, co dělá, tak prostě nemusí mít svůj den. Cokoliv tam může hrát jako v nějaký neprospěch, který on ti nepřizná a prostě přijde něco, co není dobrý. Hmm. Tak se to musí předělat, kdo na tom bude dělat Von já, prodlouží se za ten čas, oba jsme unavený, korektor to dělá v 10 večer, stát se to může. No. Já jsem taky, no, tak ono, a každý autor to zná, že sedmkrát člověk kouká na jedno slovo a prostě neví, že je špatně. Je to tak, pak si tu knižku, pak když se podaří vytisknout, nebo tady no. máme, otevřeš si a víš to tam, vždycky Ten to nehrý, Ne, proč jsem to tam nechal? Že Stává to, nechal. se to, no, proto třeba kolegové hodně autoři, nevím, jak to bude s tebou, tak si třeba svoje knižky, když už vyjdou, taky nečtou. To se právě z té obavy, <laughs> že když si otevřu, tak tam bude ta chyba. A říkám, ty já jsem převzetí, než vyšlo, tak jsem ho čet už aspoň třikrát. Protože co je lepší, než když ty pracuješ na tom takových let, udělá se na tom takový množství práce, když si ji konečně vezmeš a přečteš si jako do opravdickou Tak ono je to důležité, já, já to svým plánu umít tím, že bych chtěla, aby to byla série. Hmm. Tak vlastně člověk by si to měl přečíst znovu, aby si připomněl, co vlastně chtěl. Že... A jasný. i když to má prostě v souborech napsaný, prostě chci ve druhém díle tohle a ve třetím tohle, tak stejně jakoby ta kontinuita tam musí probíhat. Jo, a každý čtení navíc ti předhodí nějakou myšlenku, kterou jsi neměl, nebo asi, ti to navede no. někam, co neplánoval. No, to tak, no. Já asi budeme muset ukončit pomalu, už jsme tady přes hodinku. Takže poslední otázka, kterou hodím, je, jakým scénářům vlastně bys mítinu doporučil a co lidi můžou čekat? Mítinu? já bych Aha. mítinu tady, tu krásnou mítinu, která je úžasná, tady. tak já bych ji rád doporučil každému fanouškovi Lit RPG, protože to je cílený přesně na tebe. Na, na, tebe, fanoušku Lit RPG, který sedíš u toho monitoru a nevíš, co číst teď, tak kot mítina je přesně pro tebe. A Samozřejmě každému fanouškovi fan dobrý fantastiky, protože to je výborná fantastika a každému, kdo chce podpořit výborného a nadějného českého autora, oh, jako je tady Vojta, tak ho podpoříme. A je to hodně tím, že sdílíme jméno, takže... <laughs> no, to je pravda, ale jsme <laughs> je. <to laughs> tak, já jsem se tam hrozně bavil, když je jsem ten e <laughs> No jasně. <laughs> tak jo, tak já. Ale to není náhoda, prostě. Není to, to, náhoda. To, to jako není náhoda. Tak já myslím, že asi, asi se nám pomalu chýlí baterka, takže to můžeme ukončit. Jasně. A já ti hrozně moc děkuji, že jsi přišel. Já děkuji za pozornost. Pokud jste se dokoukali až sem, tak určitě podpořte náš hydy, kde mítina právě běží a určitě si kupte převzetí, který se určitě dá všude dostat. A podpoříte tím jenom český autory, ale zároveň si přečtete dobré knížky. Takže... Je to tak. A, a získáte po... super trička, super mikiny, nejenom samotnou knížku. Pokud jste koukali hodinu na nás, jak si povídáme, tak hádám, že asi jo. Tam probíhá nějaká sympatie vzájemná, <laughs> takže. <laughs> Dejte tomu šanci. A teď ti děkuju, že zvážil cestu se až sem. A tam zase uvidíme. No. Tak jo, no, ať máš úspěch a ať se hrozně líbí. Tak, tak to mějte. Ahoj.